nevíte, kde se knihovna nachází, tak vás potom zvu, protože knihovna má otevřeno do 7 hodin. Jsem ráda, že jste přišli v takovém hojném počtu a hlavně bych chtěla přivítat tedy dnešní nejdůležitější aktér. Dobrý den, dobrý den. Její doprovod. Já myslím, že víte, o koho se jedná, takže znáte. A doufám, že prožijete příjemný podvečer. Ani jsem nevěřila, že přijde tolik lidí v takovém hojném počtu na popovídání veselých příběhů z Hangely Ann. Řeknete si, kdo to je ta Hangely Ann, ale dobrý den. Ale protože jste tady, tak tušíte, že jsem to já. A většina z vás mě zná. Úvodně Hana Vondrášková, daná již 30 let Hana Stevlíková, ale musím se vám s něčím přiznat, čím se omlouvám už dopředu všem maminkám a babičkám, které vybírají vždycky tak natěšeně ty jména pro ty děti. Mně se to jméno Hana nikdy nelíbilo. Nikdy. A přestože mi rodiče říkali, to je prastaré, historické jméno, jako když pak volali Hano, běž hrabat zahradu nebo běž hrát na piano, tak mi tam nic prastarého, historického nepřipadalo na tom jméně. A to jméno se mi prostě nelíbilo. A nebyla to úplně jediná věc, kterou jsem ve svém životě bojovala, protože musím na začátek říct, ono to tak, já jako mi vnitřně jsem klidná, mám velkou radost, že jste tady. A přesto to vypadá, že jsem strašně nervózní, že mě se celoživotně strašně třesou ruce. A já s tím nemůžu nic dělat. Jednou mi paní doktorka, jedna neuroložka řekla, to je nějaká diagnóza, já ti můžu zaručit, že se dožiješ vysokého věku. Já jsem řekla, já děkuju, budu tady strašit do 95 a budou se mi třást ruce. Je to nějaký neurologický třes. Takže to vypadá, že jsem neustále nervózní.
a s tím jsem si moc užila, protože když jsem byla mladší, tak jsem nedokázala reagovat na ty různé výsměchy a posměchy. Nebylo to úplně příjemné, takže to byla další věc, si kterou jsem se tak jako celý život prala. A potom tak člověk jde tím životem, má ty děti, oni pomalu dorůstají, na manžela už se taky zvyknul. A najednou je vám 45 a víc a řeknete si, a to je všechno? A já jsem si říkala, no, tak já bych ještě něco tak jako chtěla, ale jako smím vůbec ještě něco? A jednou jsem se toulala po Praze v těch knihkupectví, který víte, že jsou plný kvalitních, nekvalitních, ale hlavně tisíce knížek. Já jsem najednou pocítila takovou životní touhu, já bych chtěla strašně psát knížky. V situaci, kdy jsou téměř neprodejné, vzhledem k tomu, co jich je těch knížek. A na všechna témata. Ale já jsem tu chvíli věděla, že to je to ono. A že mi vůbec nebude vadit, když se mi lidi budou smát, když se budou nade mnou různě ušklívat, protože já jsem v tu chvíli pocítila neuvěřitelnou radost. Řekla jsem si, tak dobře, co s tím, tak jsem rychle sedla k počítači a teď jsem si četla třeba, jak to řešil pan Vývek, nebo jak to řeší jiní spisovatelé, než začali psát knížky. A oni tam píšou, že každý, kdo začíná psát knížku, ať se něčeho nebojí, že rozhodně ta první knížka bude autobiografická, ať jako jsme v klidu. Tak já jsem si řekla, dobře, tak jsem rozepsala první knihu, která se jmenovala Všechny ženy v Čechách jsou dámy. Ještě musím říct, že v tuto chvíli mám napsané 4 knížky, 3 knížky se prodávají na internetových vydavatelstvích a jedna je teda vydaná knižně. A já jsem rozepsala tu jednu knihu, tedy Všechny ženy v Čechách jsou dámy. Začala jsem se tak jakoby díky těm knihám potkávat se svými babičkami, prababičkami, tetičkami. Začala jsem na ně vzpomínat. Uběhla si měsíc, 2 a já jsem v tu dobu učila na 2. stupni hudební výchovy, což kdo z vás zažil ve školství, to je poukázka do bojových jednotek v Iránu a v Afghánistánu. Takže jsem se potřebovala v tu chvíli vyrovnat s tímto problémem, jak ty grázlíky pacifikovat. A rozepsala jsem knihu Šílená hudebka a ještě šílenější učitelka. Takže už jsem měla 2 rozepsané knihy a do toho jsem tak jednou šla po Praze, do kavárny, já často ráda chodím do kaváren, píšu si tam poznámky a řekla jsem si, já si napíšu další kapitoly těch knížek 2, co pak budu dopisovat. Za půl hodiny jsem s hrůzou zjistila, že mám napsanou osnovu úplně jiný knížky, která se jmenuje A andělé půjdou každý den vedle tebe. Že to je úplně jiné téma. A já jsem si řekla, takže já už mám rozepsaný, nebo v hlavě už mám 3 knížky a všechny jsou autobiografické. Ale ten pan Vývek psal, že jenom jedna má být autobiografická. Řekla jsem si, kde je problém. Takže jsem pátrala a říkala jsem si, tak buď jsem prožila mimořádně nabité dětství. Možná jsem žila v cirkuse, což je ale blbost, což jsem nežila. Takže je to zvláštní. Potom jsem si říkala, že bych byla adept nějaké psychiatrické kliniky. I to by bylo možné, když mám už rozepsané 3 knížky. A pak jsem si říkala, a co když je to prostě jenom tím, že mě to baví. Že mě to jenom baví psát ty knížky. Takže jsem během minulého roku, během zimy, ty 3 knihy velmi rychle dopsala. Měla jsem napsané Dámy, Šílenou hudebku a dokončené Anděle. A začalo takové to horké léto a já jsem si říkala, a já něco dlužím chlapům. A napsala jsem ještě, kam se poděla 7. rota milujících mužů. Takže mám napsané 4 knížky. A já bych vás poprosila o nějakou písničku, než si už z nich začneme něco. Já bych vás poprosila, ať si zaspíváte s námi, když jsme tam profesionál. Píjte s námi. Oh,
Tak a já ještě než bych vám přečetla první kapitolku z té knížky o těch andělech, myslím si, že už většina z vás tu knihu buď četla nebo se na ní koukla nějakým způsobem, takže jenom si přečtu vždycky nějakou kapitolku pro osvěžení nebo pro ty, kdo ji neznají, tak ještě bych něco měla říct. A to následující věc. Všichni víte, že jsme vyrostli, já a moji sourozenci, v katolické rodině, čili jsme vychováni tak, že věříme v Boha a nejen, že jsme vychováni, i jsem svým životem k tomu došla. Ale to je věc, kterou já často v těch knížkách píšu o andělech. Andělé mi pomohli, andělé mi poradili. Ale to je věc, kterou prosím vás vemte jenom jako moje osobní nastavení. A každý z vás si to berte tak, jak vy to cítíte. Někdo tomu říká šťastná náhoda, dobrý osud, dobrý život. Vůbec to nespojujte s tím, jak já to v uvozovkách někdy nábožensky podám. To je tak moje nastavení a já z toho prostředí pocházím, ale to vůbec neznamená, že vy musíte to nějak, tak to není pro nás, nebo to je něco divného. Vůbec to tak neberte. Jo? Takže všichni se cítíte svobodně podle sebe. Žádné anděly nikomu z vás nevnucuji, prosím vás. Jestli chcete říct, dneska to bylo pohodový, dneska byl hezký den, svítilo sluníčko, dopadlo to dobře, stačí. Není potřeba k tomu říkat, anděle nám pomáhají. Jak každý z vás chcete. Tak, a teď teda bych přečetla, jestli můžu, kapitolku, jak to vůbec začalo. Jdu jezdit na koni, prohlásila jsem jednoho jarního odpoledne. Cože jdeš, opáčil můj vyděšený manžel. Jdu jezdit na koni, protože si to přeju už 27 let a děti už mám velké a ty už si taky umíš umíchat vajíčka k večeři. Tak co? Vysekla jsem rázně svoji obranou odpověď. A byla to tvrdá a krutá realita. V uplynulých 27 letech, co jsem vdaná, jsem většinu času trávila pečováním o děťátka, sice 2 roztomilé dcerunky, nicméně již děvenky přes 20, vytvářením rodinného a manželského krbu, což jsou 2 rozdílné fárací směny, spoluprací s manželem v naší rodinné firmě, což se často jevilo jako bezplatné vyplňování vstupenky na psychiatrii, a neustálým family manažeringem, jakože péč o kuchyni, úklid, stavba chaloupky, zahrady, se týká pouze mě. Byl nejvyšší čas na změnu, která ve mně hlodala již od zimy a nechtěla se jen tak odbít. Kůň byl sice postarší exemplář, ale totální lenot to tedy nebyl. Jitka, moje nová kamarádka a majitelka koníka, se jenom pobaveně dívala na můj marný pokus se na něj vydrápat. Sice jsem od ledna denně cvičila posilovací cviky, ale když nehnete nohou skoro 30 let, 2 měsíce cvičení to nevytrhnou. Nakonec mě Jitka na koníka razantně vyhodila a bylo to. Páni, od mládí jsem se z takové výšky nedívala. Bylo to jako neuvěřitelný splněný sen. Celkem v poklidu, bez nějakého karambolu jsme objeli louku a byl čas se stoupit dolů. I když nejsem žádný koňojezdec, selský rozum mi mohl dát, že seskočit z koně těsně u jeho pravé přední nohy není ten správný způsob vystupování ze zvířete. Koník si elegantně přešlápl a obtisk jeho nohy se důkladně vryl do mého pravého nártu. A napadlo mě. Určitě mám nohu na padrť. No, nebylo to tak doslova, ale bez pomalého kulhání jsem se pohybovat nemohla. Ještě, že se raději směju, než brečím. Plouhala jsem se k autu a už si představovala manžela a jeho poznámky. A co si myslíte? Jak to dopadlo? Smál se mi a nahlas zadoufal, že už mám jízdy na dalších 30 let dost. Neměla jsem, ale to nebylo v tu chvíli důležité. Horší bylo, že jsem druhý den měla jít k zubařce a nebylo mi jasné, do jakých bod narvu svoji oteklou a koňo obtisklou nohu. Ale dobré ráno, vítala mě energicky druhý den paní zubařka. Co se vám pro Boha stalo? Ale jenom jsem začala konečně jezdit na koni. Probíhal vstupní pohovor v zubařské ordinaci. Sestro Laser, a vy si sedněte tady do křesla.
zněly útěšné příkazy paní zubařky. A jak se vůbec máte, byl další její dotaz. No já vám vlastně ani nevím, jak se mám, soukala jsem ze sebe popravdě. Celou věčnost dělám všechno to nejlepší. Pro manžela, děti, firmu, náš dům i chaloupku, k tomu venčím psa. Mám spoustu společenských i dobrovolných aktivit pro děti a důchodce. Všichni jsou spokojení, chválí si můj servis a moje aktivity. Ale já vám nevím, já nejsem vůbec šťastná. Vypadlo ze mě na zubařském křesle. Nevím, jestli to není trochu tím, že ještě na půl úvazku k tomu všemu učím na základce, na 2. stupni hudebky. A to je snad těžší, než vycvičit armádu v Kazachstánu. K tomu mě jedna kolegyně ve škole lehce ublížila, asi budu jenom trochu vyčerpaná a unavená. Dokončila jsem svoji zpověď a rychle si uvědomila, že nejsem u psychologa, ani kněze, ale u zubaře. Mám krizi, napadlo mě. Ještě pár dní a budu svůj životní příběh vyprávět toaletářce na Pohořelci. A co andělé, zeptala se opatrně paní zubařka. Pro pána krále, blesklo mi hlavou. Bože pomoz, já se nechci bavit o nějakých nesmyslných andělech. Bez tak jsou to určitě výmysly. No nic, řekla jsem místo toho alespoň trochu slušně. A něco by mělo být. Snažila jsem se dívat na zubařskou vrtačku a ne paní zubařce do očí. Ale děvenko moje milovaná, řekla téměř mateřsky, to víte, že by mělo být. Byla jsem teď nedávno v Lucerně. Byla tady Lorna ze Skotska. Zkoušela moje anděloznalosti. Marně. Vůbec jsem netušila, o koho by mělo jít. Tak děvenko, vy si musíte koupit aspoň jednu její knihu. Přečíst si ji, ať si o tom myslíte, co chcete. A uvidíte, jaké věci se začnou okolo vás dít. Zněl příkaz té laskavé ženy, která pod mojí slupkou dobře viděla, že bolavý zub a nateklá noha jsou úplné maličkosti proti tomu, co mě ve skutečnosti trápí. Jsem cvok a blázen. Letělo mi hlavou, když jsem v knihkupectví dávala ke kase knihu Andělé, poselství naděje od Lorny ze Skotska. To jsem ještě netušila, že kdyby mi koník nešlápl na nohu, musel by mi asi skočit na hlavu, abych konečně vykročila ze svých naučených, bezpečných, ale bludných kruhů. Naštěstí toto koňo-zubařské dobrodružství stačilo k tomu, abych otevřela první stránky a mohly se začít dít věci. Ještě přečtu druhou kapitolu, která navazuje přesně na to, co jsem četla před chvilkou, a pak už jenom tak letem světem ještě nějakou kapitolku z toho a pak už třeba z těch dalších knížek. Za týden od své koňo-jezdecké zkušenosti jsem na chalupě otevřela první stránky podle mého soudu lehce pochybné knihy. První kapitoly dobrý, další kapitoly taky nic podivného a ze stránek na mě pouze dýchala zprávička o nekonečné nitce naděje. Naděje o tom, že v životě má smysl každá maličkost,
každá sebe menší věc a událost naše nebeské andělstvo zajímá a nečekají na nic jiného, než abychom je do svých problémů a potíží neustále zvali a prosili v duchu o pomoc. Kdykoliv, prostě neustále. Tak to jsem aspoň ráda, že to není úplná blbost, napadlo mě. Položila jsem knihu na noční stolek a bylo mi docela těžko. Zítra mě čekalo zcela nepopulární rýpání zahrádky, opět jsem byla jezdit na koníkovi a tentokrát mě bolela záda jako střep. Pomalu jsem začínala přemýšlet o tom, že účel mého ježdění na koni asi musí být v něčem jiném, ale zlepšení zdravotního stavu to asi nebude. Teda řekla jsem, že mě čekalo rýpání zahrádky, což ale není ten správný termín. Již od mého útlého dětství jsem sice květenu a rostlinstvo milovala, ale z jejich strany se žádná vděčnost nekonala. Každá květina mi do 3 dnů bezpečně uschla. Plevel na zahrádce mi roste i tam, kde neroste ani zkušeným dendrologům v Průhonickém parku. A v rámci plevelového výzkumu na něm zkoumají. A i ty nejvytrvalejší a nejodolnější trvalky, to se mnou vždycky zkusili 1. rok, 2. rok a potom zbalili kufříčky a radši nevylézali ani ze země. Asi, aby se nelekly mé květinopéče. Čili, když měla jednou přijet na návštěvu moje mamča, mimochodem velmi zdatná zahradnice, nastartovala jsem rychle našeho oplíka, dojela do oby, popadla první 4 největší palmy a podobné květinostromy a rychle je umělecky zapracovala do svého rádoby zámeckého interiéru v domě. Teda, Haničko, ty jsi mě ale příjemně překvapila, úžasla moje mamča. Celý život si se jevila tak neschopně a tady máš tak krásné květiny. Pár vteřin jsem si užívala tu pochvalu a slávu a potom mi svědomí nedalo. Co kdyby se mě mamka třeba zeptala, jak se ty zelené potvory jmenují? A radši jsem přiznala barvu. Mami, já to o sobě taky nevěděla. Tyhle už tady mám 12 hodin. Tak jsem úspěšná a bublina splaskla. A se zahrádkou na chalupě to bylo to samé. Jahody občas plodily a občas ne. Libeček občas krásně vyrostl a občas ne. Šnitlík občas měl 100 nožiček a občas nic. Navíc toto zimo-jaro, kdy do poloviny května byl mráz a sníh, najednou ze dne na den mělo být léto, mi zbývalo jenom pár hodin na předstírání jarního zahrádkářského období. Musela jsem dojít na zahrádku a trochu ji porýpat, nebo by se mnou už určitě nikdy nepromluvila ani slovo a místo občasných jahod a bylinek by po mně házela hlínu a kamení. Horší průšvih byla ta bolavá záda. Nebylo mi jasné, když jsem málem lezla po 4, jak tu práci zvládnu. Nedělní krásné ráno, 6 hodin, slunce nastartované na obloze a já s Rýčem na své mini pokusné bylinkové zahrádce. Obraz pro surrealisty a naprosté životní pesimisty. Velmi pomalu a opatrně jsem se ohnula. Abych vytrhla nějaký plevel, nešlo to. Záda bolela ještě víc. Nikdy už nevypátrám, jak se to stalo. Ale najednou mi blesklo hlavou. Andělé, odpusťte mi, já na vaši každodenní pomoc nevěřím. Ale moc prosím, jestli tady jste, prosím vás, pomozte mi. Ve vteřině jsem se narovnala a nebylo mi vůbec nic. Bolest zad byla pryč. V naprostém šoku jsem rychle rýpala zahrádku, sázela semínka, užívala si něčeho neuvěřitelného. Za 3/4 hodiny jsem seděla na terase a popíjela svoji nedělní kávičku. Co tady děláš? Vyjevil se rozespale manžel. Vždyť se nemůžeš ani hnout, co dělají tvoje záda. Nebudeš tomu věřit, nic mi není. A dále jsem mu rozekvěle popsala zážitek z poslední půl hodiny. A nejen, že mě vůbec nic nebolí, ale mám zrýpanou zahrádku a zase ta semínka. Tak to asi opravdu byli ti andělé.
začala jsem do svého života nenápadně zapracovávat tu andělskou partu. Blbost. To byla určitě jenom sugestce, mával opovržlivě rukou. Možná opáčila jsem, ale ať to bylo, co to bylo, zafungovalo to. A bylo mi jasné, že jsem vykročila na cestu neuvěřitelných každodenních dobrodružství. Dlouhou dobu mého života mi bylo v podstatě jedno, odkud pocházím. Koho by taky mohla chytat za srdce díra na rozhraní jihočeského a středočeského kraje. Jít na střední školu znamenalo vstávat ráno v 3:30. Mátožně se ve vymrzlém baráku obléct, hodit do sebe teplý čaj a mazat kilometr na vlak, který mě v dřevěných vagónech přesunul do Písku. Písek, město vojáků, zdravotních sester a středních škol. Tam, uprostřed starodávného mostu, jsem občas nějaké nitky spojenectví s krajem cítívala, ale jen tak trochu, nic dojemného. Vše vzalo velmi zvláštní a rychlý obrat v době, kdy jsem se začala zúčastňovat prapodivných kurzů řemesel. Lítala jsem po Týně nad Vltavou s vřetenem od kolovratu a zjišťovala, že něco na té rodné jihočeské hroudě bude. Protože jestli mi bylo něco jasné, tak to bylo to, že jsem najednou hrdá na to, že moje prabába mastila karty s povozníkama od Schwarzenbergu na Hluboký. Ještě silnější poutečko utvořil můj starodávný kroj po babičce. Moje babička totiž vlastnila nádherný práchenský kroj, na kterém zástěra vypadala jako z pavučinek. Dokonce si v tomto kroji zahrála paní Štěpničková titulní roli ve filmu Cimbura, protože z Barandova tehdy nedorazil fundus krojů a kroj mé babičky byl vybrán jako nejkrásnější. Tento kroj byl v postranním hledáčku všech osob ženského pohlaví v naší rodině. Všem se líbil, všechny ho moc obdivovali a všechny se možná těšili, jak budou jednou o tento kroj pečovat. Vždyť jsou všechny pečlivé švadlenky a kroj určitě ochrání pro budoucnost. K jejich zděšení začala babička již od mého velmi neschopného dětství prohlašovat, že kroj bude můj. Všichni si vždycky ťukali na čelo a dál se útrpně dívali na mé nedokončené šály a připálené koláče. Ale babička si dál motala své nitky na cívku ušicího stroje, smála se pod své švadlenské fousky a po straně vesele hleděla na mé hraní z otřišky látek pod štokedletem. Každý rok vytáhla kroj ze skříně. Bílé součásti vyprala v ruce, vonavě naškrobila a sušila na trávníku, na slunci. Vedle stála kropicí konev s vlažnou vodou a zhruba každou hodinu babička vyběhla ven, aby kroj tou vodou pokropila. Poté vše suché poskládala, nažehlila, pohladila rozpraskanýma rukama, zavzpomínala na dobu, kdy si kroj vytvářela a opět ho uložila na ramínko. A potom jednou jsem dostala pozvánku na krojovaný ples do jihočeských Hartmanic. Dudácká kapela,
kroje, můj brácha s úžasnou řemesla milující švagruškou a my. Tedy manžílek v kvádru a já poprvé v životě v kroji. Babička mi ho půjčila a jen mě naučila, jak se do něj zašněrovat. Byla to krása nesmírná, aniž jsem se o to nějak zvlášť snažila. A bylo mi jasno, že od pradávna pocházím a patřím přímo do srdce jižních Čech a že od této chvíle si nedovedu svůj život představit bez vodníků, bez dudáckých kapel, zasněných božích muk na stráních. Ovšem i při snění musí být člověk aspoň trochu v pozoru, protože při nějakém hodně rozverném obsováku se mi uvolnily šňůrky od sukní. A já skotačila jen ve spodničce a v kazajce. Samozřejmě jsem se tím postarala o všeobecné veselí, které mě osobně nějak netrápilo, ale manžílek by se nejraději viděl na věži Hlubockého zámku a ne vedle mě. Po pár letech si mě jednou babička zavolala. Při návštěvě k sobě do šicího salonku. Opatrně vyndala kroj, stiskla mi ruku a kroj do ní vložila. Chtělo se mi brečet radostí a smutkem zároveň. Nyní tedy budu nositelka krojové tradice já. A to se sakra zavazuje. Ale andělé vědí, že přes kroj se vlákénko lásky k rodnému kraji váže naprosto nejpevněji. Tak to také bylo a platí i v mém životě. Jakoby nádavkem a dárečkem navíc je moje jihočeská švagruška, která tká koberečky a pracuje v tkalcovské dílně v Tejně. Ale hlavně je to obrovská lidová muzikantka a jen tak pro radost se naučila hrát na dudy. Neříkalo si to o nic jiného, než v létě uspořádat na mé chaloupce setkání milovnic a milovníků životních radostí, což mělo jedinou náplň. Po ranní kávičce a křehoučcích rohlíčkách Maruška švagruška vytáhla dudy a dychtivé osazenstvo na ty dudy učila hrát. Občas jsme smíchy nemohli roztáhnout ani měchy. Občas to znělo, jako když koza mečí na stráni. Ale musím popravdě říct, že žádná sebedražší dovolená se tomuto zážitku nevyrovná. Andělé seděli na trámek naší terasy, pomáhali nám doplňovat program, protože ve chvilkách odpočinku jsme si otevřeně a pravdivě a krásně povídali o svých starostech a radostech a navzájem si ukazovali cestičky, jak dál. A tak jsem najednou věděla, že andělům poslouží jakékoliv nádobíčko a jakýkoliv kousek zástěry k tomu, aby dokázali z těchto schůdků navazovat drobné uzlíčky mého vztahu a trvalého patření k rodnému místu. Pokaz
že bych patřila do skupinky oněch ženštin, které obrážejí lázeňské rezorty jen tak, z plezíru. Jezdit do lázní by mě totiž za normálních okolností nikdy nenapadlo. Ale už je to se mnou tak, že kromě jihočeského folkloru a národopisu taky miluji folklor a národopis moravský. A to až do úplného bezvědomí. A tato záliba a láska mě přivedla až do pivních lázní. A co přivedla? Přímo mě do těch kádí s pivečkem hodilo. Již od útlého dětství jsem své dcerunky tahala po kopcích okolo Radhoště. A naše Terka si dlouho myslela, že vážně může jít studovat na střední školu, kde se naučí pást ovce. A bude pracovat jako bača na moravsko-slováckém pomezí. Takže láska k historii, jižním Čechám, Moravě, Cimbálovce a jakási taká znalost terénu by tady byla. Ale stále nic z toho nenaznačovalo, jak tyto všechny své lásky šikovně propojit a radovat se z nich tak nějak pohromadě. Kdykoliv jsem měla nějaký splín, plačtivé období, nebo jsem se chtěla schovat před zlým a ukrutným světem, lezla jsem doma a na chaloupce do vany. Obkládala jsem se svíčkami, což teda rozhodně dělám dodnes, byla obložená knihami, skleničkami s vínem a zároveň ještě poslouchala hudbu. Kdykoliv jsem otočila kohoutkem od vany, bylo mojí rodince jasné, že večeři ode mě už dneska neuvidí. Neboť z vany zásadně vylézám až po 2 hodinách. Je pravda, že s mým manžílkem, který si donedávna myslel, že správný chlap se sprchuje jednou týdně, nám tímto často vznikalo mnoho nepříjemných nedorozumění a hádek. Občas se pokusí do vany za mnou vlézt, ale protože já zásadně ležím na té příjemné hladké straně, je on vždy odsouzen k tomu mít na zádech obtisknutý vodovodní kohoutek, což ho tedy doopravdy moc nebaví a moji vanovou romantiku stále nechápe. Potom nastalo mé cestovatelsko-průvodcovské období a já brouzdala křížem krážem celou republiku a kromě nádherných hradů, zámků, klášterů a kaváren ještě ke všemu tomu objevila přenádherná lázeňská místa, kterým je naše zemička hezky slušně protkaná. Do toho všeho jsem byla po jedné závažnější operaci postavena před volbu vybrat si měsíční lázeňský pobyt. Koupila jsem si katalogy všech nádherných lázeňských promenád, když do toho přišel náš kamarád Béďa a povídal: vůbec o ničem nepřemýšlej a určitě jdi do Klimkovic. To jsou totiž nové lázně a představ si, jezdí tam i Arabové a ti hned jen tak někam nejedou. A významně přitom zvedal obočí. A prosím tě, kde to vůbec je? V životě jsem o tom neslyšela. Nějaké Klimkovice mi vedle Mariánských lázní přišly jako díra světa. No to jsou přeci úplně super moderní lázně u Ostravy, lišácky prorokoval Béďa. Tak kam pak to bude, povídal veselý gynekolog, když jsem u něj byla na předlázeňské prohlídce. Určitě bych si přála Klimkovice, odpovídala jsem se strachem v hlase, zda se vůbec do tak slavných lázní dá nějak normálně bez úplatku dostat. Myslím tím jako obyčejný smrtelník, jelikož jsem myslela na zástupy Arabů ze Saudské Arábie, kteří určitě jezdí pouze do lázní, kde teče z vodovodní kohoutku šampáňo a postele jsou pokryté zlatými třásněmi. Do jakých Klimkovic, vyjevil se doktor. O tom jsem v životě neslyšel. Nechcete opravdu radši ty Mariánky? Nechtěla jsem. A šla si tvrdošíně balit kufry do předměstí Ostravy. Myslíš to vážně? Posměšně se ptal manžílek, když jsme o pár dní později stáli sice před ohromnou lázeňskou budovou, ale postavenou uprostřed rozlehlých polí. Těžební ostravské věže byly jako dominanta kraje na dohled. Já nevím, suše jsem polkla, snad se ten Béďa spletl. Nespletl, rošťák je, jenom si země lehce vystřelil. A tak jsem prožila měsíc březen, zavřená v baráku, jako z neuvěřitelného snu. Klimkovice jsou sice moderní lázně, ale pro lidi, kteří jsou opravdu vážně nemocní, jsou různě postižení. Většina je zcela ochrnutá a na vozíku. A ještě ke všemu jsou to častokrát velmi mladí lidé. Hrůza,
ještě, že jsem velmi empatický človíček a měla jsem za sebou roční zkušenost jako zdravotní sestra, ale i tak to byl horor. Ráno na snídani jsem vesele poskakovala po chodbách a zprava mě předjíždělo minimálně 200 lidí na vozíčkách. Po týdnu jsem byla v depresi, že nejsem taky na vozíku a měla černé sny. Ale andělé i v době, kdy o nich ještě nic nevíme, si vědí rady. Přesně před 9:30, když jsem stála před místní lázeňskou kavárničkou a čekala na chlebíčky z Ostravy, mimochodem jediný světlý každodenní záchytný bod pro mě, ke mně přistoupila na pohled veselá paní. Taky čekáte na chlebíčky? Začala nádherným moravským dialektem. Ano, ano, a už se nemůžu dočkat, vypadlo ze mě rychle. Tak já jsem Lidka a zvu vás na kafe, povídal ten anděl v podobě té paní. Tato příhoda je stará již 10 roků, ale s Liduškou se setkávám každý rok. Je to nádherná, lidská, statečná dušička, která mě svým přístupem k životu naučila obrovské pokoře a zároveň mi dodala odvahu zkoušet všechny ty věci, zvlášť ty, které se mi nedaří. Je ale pravdou, že po tomto lázeňském zážitku jsem o další lázeňské experimenty opravdu nestála. Až se přiblížil předvánoční čas. A já v duchu svého národopisného ladění jsem si naplánovala výlet do skanzenu v Rožnově pod Radhoštěm, jelikož si bez adventní slivovičky, špeku a cymbálovky nedovedu vůbec advent představit. Taky jste si přijeli užít pivečka? Ptal se nás pravé poledne moravský páreček starších manželů. Pivečka? Nedocházely mi souvislosti. My přijeli na otočku z Prahy, na cymbálovku a tak dál. Ale lidi, co blázníte, sem musíte minimálně jet na 2 dny, spát v nějakém hezkém hotýlku a hlavně vyrazit do pivních lázniček. Ty jsou přeci v Rožnově to nejkrásnější. Nedal se ten bodrý Moravák. Sice jsem si nedovedla úplně představit, jak by bylo možné zrealizovat předvánoční víkendový úprk do lázní, zatímco celá republika šílí a peče vanilkové rohlíčky, nicméně jsme se o to již 2krát pokusili. A nemohu říct nic jiného, že nebylo jí nic tak silně jako balení kufrů do pivních lázní. I když popravdě musím přiznat, že na poprvé to ještě nebylo to pravé ořechové, neboť jsme se s manželkem velmi silně pohádali, jako vždy o nějakou blbost, ale ve společné baně bylo sezení velmi náročné. Já strkala nohy doleva a ven, abych se toho zlosina ani nedotkla. Společná masáž mě taky nenadchla, ale při společném zahřívání na lehátkách to jsme prožili již v chechtotu, až nám tekly slzy, protože moje lehátko pode mnou povolilo, sklaplo a nemohl mě najít ani hlavní masér. Tyto Vánoce jsem již sebou pomyslně vezla svoji andělskou partu a stálo to za to. Nádherný nečekaný koncert cymbálové muziky, která umí i klasickou hudbu. Nádherná lidská setkání a na závěr, když jsme při zpáteční cestě přes Olomouc výjížděli na kruhový objezd, byla tam umístěna obrovská cedule a na ní stálo: Haňule, ty za to stojíš. A tak jsem najednou věděla, že andělské lázeňské pobyty jsou přímo láska pro anděly. Milují je, překonají jakékoliv obtíže a skleničku pivečka v pivních lázních si užijí jako nic jiného. A když k tomu bude hrát cymbálovka, o to víc je to bude bavit.
dovolila vám přečíst kousíček z té knihy Kam se poděla 7. rota milujících mužů. Já jsem si původně myslela, že ty první 3 knihy, Všechny ženy v Čechách jsou dámy, Šílená hudebka a Kam se poděla 7. rota milujících mužů, zůstalo trvale v prodeji na tom internetu a jenom ty andělé začneme nejdříve teda tisknout a dávat k dispozici. Ale nevím, čím to je, vždycky přečtu začátek těch mužů a už to vypadá, že zřejmě v létě budeme muset nechat taky svázat knižně, protože se strašně líbí. Já vám nepřečtu žádnou kapitolu nejdřív, já vám přečtu začátky té knihy. Nejdřív mám věnování. Tuto knihu s radostí a nadějí, že kouzelní chlapi ještě nevymřeli, věnuji bezejmennému bezdomovci, který sedává na obrubníku u Alberta. Přestože určitě prožil bezesnou noc někde u kanálu, dokázal se na mě ráno usmát a vesele mi říct, na ženský jsou stejně nejkrásnější malý prsa. A protože to je přesně můj případ a ten smradlavý chlap mi chtěl evidentně udělat radost, zaslouží si plným právem být na první straně mé knihy. Další mužský, kterému věnuji tuto knihu, se jmenuje Tomáš Šustr. A přestože je to ještě chlapácké mládě, dokázal ke kapitolám knihy vytvořit trefné a nádherné ilustrace. Kluk, který dělá šéfa hasičů na letišti v Praze, maluje komiksy a ilustruje knížky. Je mu asi 23, 24, ale už se mu daří. A samozřejmě nesmím zapomenout na věčnou pánskou inspiraci mého života, čili na mého manžela Petra, který neuvěřitelně statečně snáší mé spisovatelské dobrodružství a z tváří hráče pokoru přijímá příběhy, které občas vypadají, jako kdybych psala pouze o něm. Ale on je středověký rytíř a nad slova, která letí větrem a mými knihami, je povznesen s poustřením. Potom v té knize je upozornění. Pokud budete mít silný pocit, že postavy a příběhy této knihy nebezpečně připomínají vaše partnery a následně situace, které doma dnes a denně zažíváte, velmi rychle se uklidněte. Opravdu se nezabývám špionáží z partnerských ložnic a kuloárů. Pro vás to znamená jediné, že jste naprosto normální. A to, co zažíváte se svým partnerem vy, prožívá v této chvíli dalších 5 miliard lidí napříč celou země koulí. A po přečtení této knihy si otevřete to nejdražší šampaňské a s chutí si dejte přípitek. A ta kniha začíná inzerátem. Hledám muže. Knedlíky, jako vaše matka, neumí. Košile pravidelně nežehlím. Často obarvuji prádlo na růžovo. Vyžaduji odpolední 5minutovku u kávy. Nejsem tažná kobyla, dříví nenasekám a okna si sama neumyji. Donášku křupavých rohlíčků a denního tisku provádím pouze v sobotu ráno. Miluji tanec a vyžaduji vaši nadšenou účast na parketu vedle mne. Mám bohužel 3 vysoké školy, hovořím anglicky, rozumím německy, učím se francouzsky, umím číst, psát a počítat a ráda o sebe pečuji. A kadeřník s kosmetikou jsou běžné náklady mého rozpočtu. Jsem velmi společenská a miluji legraci. Najdu muže. Tak to je začátek té knihy a potom už jsou ty příběhy. Nevím úplně, jestli je mám začít číst ty příběhy. Dáme si asi písničku nejdřív. Za
dovolím přečíst kapitolu, která se jmenuje Muži neustále ztrácejí své věci, čím se všem pánům dotyčným omlouvám dopředu. Kdyby na světě existovaly jenom jedny jediné klíče, jeden jediný univerzál od všeho, stejně by to bylo marné. Tolik hodin, které jsem strávila bezmocným hledáním malých zubatých klíčů, by se dalo využít minimálně na cestu kolem světa a klidně bych mohla sedět na tom nejlínějším velbloudu na světě. Prvních pár let soužití s chlupatým pánem tvorstva jsem byla neuvěřitelně vystresovaná a trpěla jsem náhlými pocity strachu a velikanosti. Ono to taky není jen tak, každých pár hodin nebo pár minut poslouchat vyděšené výkřiky typu Proboha, někdo mi určitě ukradl klíče od domu, od firmy, od auta, od garáže, od sklepa. Vždycky jsem se příšerně lekla. Nechala všechno stát a ležet, i když to kolikrát byl rozvařený oběd nebo důležitý hovor a letěla jako smyslu zbavená zachraňovat naše ohrožené jistoty. Prohledávala jsem s pánem tvorstva botníky, krabice s marmeládami, šuplíky s fotografiemi dědečků i pytlíky s vánočními ozdobami. Prolézala jsem s nimi skříně s letním i zimním oblečením. Lezla jsem v garáži po zemi a přebírala brambory v krabicích, abych posléze byla donucena zaslechnout. Já je mám tady na stole. Po čase jsem si vypěstovala určitou vnitřní obranu a vyděšeným výkřikům dávala vždy pár minut času, než se to takzvaně rozleží. Ale nerozleželo, jelikož ve chvíli, kdy on hledá klíče, tak je nechce hledat sám. A v tom je ten vtip. On totiž potřebuje diváka, nebo ještě lépe diváky. Potřebuje je ze dvou závažných důvodů. Za prvé, své výkřiky a chvilkové zoufalství je potřeba na někoho směrovat, někomu sdělovat. Špatně se prožívá zoufalství s nic nechápajícím psem nebo kočkou. Za druhé, je potřeba najít viníka a strůjce toho neustálého ztrácení důležitých komodit. A k tomu se jako vždy nejlépe hodí osoba soužijící, čili manželka, kamarádka, družka. Ku podivu, kamaráda či okolo jdoucího traktoristu nikdy dotyčný hledač klíčů z ničeho neobviní. Svádět ztrácení klíčů na trpaslíka či šotka, který s námi žije ve společné domácnosti, by nebylo dostatečně důstojné a hlavně by neobstálo před dětmi, kterým se v hlavinkách honí všelijaké příšery a jejich otec by utrpěl rodičovskou újmu, kdyby tyto potvory neznal důvěrně jmény. A jelikož ho ani nenapadne se učit jména současných dětských hrdinů, popadne do své mysli utkvělou myšlenku, že za vše může manželka a konec konců je splněn základní úkol, který ona při uzavírání sňatků slibovala. Pokud totiž uzavíráte sňatek v kostele, tak slibujete, že se svým romantickým hrdinou ponesete všechno dobré i zlé až do smrti, čili svatebním dortem si holka užije to dobré a sotva dopije poslední kapku vonavého šampáňa, čeká jí druhá část příběhu. A to jsou ty zlé zážitky, mezi které zřejmě patří i pocit neustálé viny, že klíče omylem zapekla do bábovky a teď za to půjde rovnou do vězení. Dlouho jsem ten nepoměr nemohla pochopit, ale časem mi začalo svítat. Zažila jsem totiž na vysněných dovolených situace, které by vydaly na samotnou detektivku. Utrmácení jsme dorazili vždy z nějakého letiště do vybraného hotelu, doplazili se k recepci, kde jsem já snaživě a nafoukaně předváděla své znalosti cizích jazyků, zdravila a žádala o klíče. Mužský protějšek za recepčním pultem mrkl spiklenecky na mého manžela a začal hledat klíče od našeho pokoje. Údivy mi pokaždé klesla brada a v hlavě mi zablikala žárovka šílené myšlenky, že oni to ti chlapi mají na celém světě úplně stejné. Samozřejmě, že ano. Problém ztrácejících se klíčů ovšem není jediný. Chlapi jsou v podstatě schopni ztrácet cokoliv a kdekoliv, aniž by se poučili a své lehkovážné chování nějakým způsobem skorigovali. Pokud někde něco zapomene dáma,
Bývá to velmi zřídka, a to ještě ve vypjatých situacích. Sedím například klidně v kavárně, zazvoní mi telefon a tam zařve známý hlas. Prosím tě, kde jsi tak dlouho, já už na tebe čekám 3 minuty u auta. Samozřejmě nechci pána tvorstva přivést do situace, kdyby utrpěl újmu ze ztráty neplodného času a rychle vystřelím z kavárničky a utíkám k našemu autu. Dosednu, popojedem asi 15 kilometrů a já zjistím, že nemám kabelku. Samozřejmě jsem v tom nevinně, protože jsem byla odvolána v kritické chvíli. Nelze prožívat poklidnou siestu v kavárně a zároveň se cítit jako na cvičáku a běhat na zavolání. Naproti tomu chlapa málo kdo někdo volá stylem. Okamžitě poběž, nečekám ani minutu. Naopak, většinou má dostatek času si připravit své osobní věci, jak pracovní náčiní a v klidu posnídá, přečte denní tisk a pomalu se přesunuje směrem k vytváření hodnot do světa. A i v tomto pomalém tempu je rušen ze svého pohorového vnitřního klidu a zapomíná, co to jde. Klíče jsou jedno veliké téma, ale ztrácení se týká ponožek, hasáků, šroubků, celých kolejnic, automobilů a manželek. Je naprosto s podivem, jak je možné, že ženy ještě neuchopily svoji historickou úlohu a nedošlo jim, že pokud by pánovi tvorstva nepodali ten ztracený šroubovák a kladívko, tak bychom dneska žili bez dveří, bez lustrů, bez obrazu a elektrického vedení, jako v pravěku, kde se na to dámy s velkým klidem vyprdly a mamuta si vykuchali sami. Možná, že někde existuje planeta, kde pánové nic nehledají a nic nestrácejí, ale v astronomickém atlase oni nic nepíšou. Mládenečku zlatý, poslední mé rady, radím tobě zanech ženění. Oženíš se jednou, tvářičky ti zblednou, krása se ti promění. Cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky, břink. Cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, břink. Moje milá, mě to zamrzelo, mě to na tebe, že si neuměla, věřím Pána Boha, v tom budinským kostele. Cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky, břink. Cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, cinky-linky, břinky, břink. Já nevím, jak už dlouho mě tu posloucháte, jestli nejste unavení a jestli ještě zvládnete 1 kapitolu nebo 2, nebo řekněte si sami, jestli už si chcete jenom povídat, anebo vás tady nechci nutit neustále něčemu naslouchat. Co myslíte, dáme poslední kapitolu nějakou? A pak už byste si povídali, jo? Tak, a teď vám dám teda na vybranou. Buď bych vám přečetla něco z knížky teda o těch andělech, nebo z knížky o chlapech, anebo 1 kapitolku z knížky o těch dámách. Vyberte si. Dámy. Ještě jsme nečetli dámy. Ještě jsme nečetli dámy. Tak. No to je dost, že jste přijeli. Tak honem dovnitř. A co si dáte ke koblížku? Kafíčko, čaj je teplý. Zrovna jsem ho udělala. Pár slůvek, pár vět a jste zase doma. U maminky, u babičky. Rychle přehodit na stůl sváteční ubrus, slepený z drobných krajkových kousků, postavit kytičkovanou cukřenku po tetičce z písku a už to voní jako v nebi. Koblížky, pletínky, moučkový cukr s vanilkou pěkně propojený. V hrnečkách to zavonělo, bělounce se tajemná pára vznáší nad pucláčky. Ne, to není obyčejná pára, je kouzelná. Stačí se na chvilku podívat a ještě chvilku a už nám běží naproti celý příběh o krajkách, o plesových korálkových šatech, o probdělých nocích a častých ránech nad hrčícím strojem. Jarča, ještě mladá holka v nových šatech a úplně moderním kloboučku nám podává ruku. Ale vždyť jsem nic zvláštního neudělala, jen jsem žila, jak jsem nejlépe uměla. Tak to asi nějak bude a ještě musíme hodně přidat.
Jarča se vdala za války za Frantu, co mu rodinné kořeny sahaly až k hluboký u Budějc. Franta se vyučil elektrikářem, ale nebylo to jen tak jaké učení. Přímo na Hluboký, na zámku u Schwanzenbergu pracoval. To takhle jednou dělali celá parta chlapů novou koupelnu pro paní hraběnku. Přijela se pokouknout, zkontrolovat. Chlapi se snažili, to víte, dělat pro hlubocký hrabata, to byla čest. Tak ta hraběnka pokoukla, zavolala si předáka a povídá, celé zbourat a udělat znova. Ale paní hraběnko, proč? Nemohl ten chudák předák ani vykoktat. Chlapi se snažili, abyste byla spokojená. A máš pro ně na zimu práci? Opáčila hraběnka. Ani ona zrovna neměla nic po ruce, čím by ty táty od rodin zaměstnala. Tak přišla na tenhle nápad. Koupelnu jí udělají znova a celou zimu budou mít plat a jejich rodiny obživu. Zodpovědné a geniální. Jarča se vyučila dámskou krejčovou a své mistrovství s jehlou prokázala vytvořením nádherného prácheňského kroje, ve kterém si dokonce v roce 1941 zahrála ve filmu Jan Cimbura, režírovaný panem Čápem. A jelikož v jednu chvíli představitelka hlavní ženské role, paní Štěpničková, neměla k dispozici pravý prácheňský kroj, zaskočila Jarča se svým uměním a její kroj zdobí paní Štěpničkovou ve filmu již na věky. Basama fousama, zase se mi ten stroj zasekl. Já bych do toho kopla, ulevila si Jarča a už to za chvilku znovu hrčelo, jak ve strojovně. Celý ten malý prostor, který spojoval kuchyni, jídelnu se salonem švadleny, kam chodívaly paničky s objednávkami, byl jako tajemný koberec, který vás zaveze, kam si jenom vzpomenete. Pořádně odrchané štokrdle sloužilo za parník, pod který se dalo schovat, a pokud jste přes něj přehodili deku, byl z něj královský palác nebo čarodějná chaloupka. To podle pohádky, co se zrovna odehrávala v naší fantazii. A dřevěné špulky od nití proměňovaly se v pohádkové postavy nebo válečnou munici, opět podle potřeby množství účastníků hry. My děti schovaní pod štokrdletem a v kuchyni salonu probíhaly hovory jako u předních pařížských švadlen. Tak, paní Hřídelová, jak byste si přála ten živůtek? Projmeme ho nebo bude volnější? Podívejte se tady v časopise, žena a móda, to letos mají ty modelky úplně natěsno. Nebo, a nepovídejte, paní Nováková, že si ten krákora bude tu Slavatovou brát nebo ne? Vždyť už mi šaty přivezli na bílej satén. A co vy? Bude ta sukně rozšířená nebo ve fazonce? Blížila se 5:30. Jarča rychle dodělávala plesové šaty, přišívala bleskavé plitry a korálky, rychlostí blesku, jen jí niť praskala v rukou, protože přesně před 4:30 krátce zazvonil zvonek a přicházely 2 kamarádky, paní Staňková a paní Ladrová na čedník. Tak oni společně říkávali rozhlasové pátrací relaci, co honila ty největší lumpy. Kam se hrabe stará Anglie a jí čaj o 5. Tady to byla 4:30 kávička i s četníkama. K večeru už dámy odešly, přišel Franta z rozvodny, kde dělal kontrolóra a elektrikáře. Všechny látky a časopisy zmizely ze stolu, byl čas večeře. Tak táto, co bych jen tak udělala? Budou topinky na másle. Z toho výborného mirovického chleba. A nebudeš věřit, co mi dneska jedna paní povídala. Její holka se prej dostala na medicínu, tak si u mě nechá šít na promoční šaty. Už se těší a já jí přeju, aby to dobře dopadlo. A Franta částečně poslouchal, ale už ladil na velikánském rádiovém přijímači večerní zprávy v 6:30. Kupředu levá, zazněla znělka a už se večeřelo při poslechu rádia, to nikdy nemohlo chybět. Jarčo, zbytky odpoledne dej do hrnce pro Bigara a Astu, až půjdu na večerní obhlídku. Donesu jim to. Bigar a Asta, to byli 2 vlčáci, kteří splynuli s koloritem letovské rozvodny, jako by tam patřili od jak živa. Měli sice hlídací úkol, ale zvláště Bigar byl zřejmě začarované dítě, protože nás nechal, abychom mu skákali do kožichu a tahali ho za uši
a nikdy nikdo by mě v tu chvíli nehledal vycvičeného hlídacího vlčáka. Takhle to šlo den za dnem, jen víkendy měly trochu zvláštní smutnou náplň. Pod Rozvodnou jsou křižatka. Jak se tomu snad začarovanému místu říká, protínají se tam dvě hlavní cesty. Jedna od Plzně na Brno, druhá od Budějic na Prahu. Plzeňská dostala toho Černého Petra a na tu krátkou chvilku se změní na silnici vedlejší. Ta cesta je v tom holka úplně nevinně, ale co bolesti už způsobila. Neminul ani jediný víkend, aby na křižatkách někdo neumřel. Mladí, staří, známí, neznámí, ti všichni velmi tvrdě platili za tu krátkou myšlenku. To stihnu přejet. Nestihli a kromě smutných příběhů bylo třeba vždy krátkodobě řešit situaci s rozmlácenými auty. Nejbližší řešení hned po ruce bylo odtáhnout auta na Rozvodnu, co stála na kopečku a na celé to neštěstí se dívala celá popletená. Letní měsíce k práci elektrikáře a švadleny přidali zahrádku a zavařování. Což o to, Jarča dělala moc ráda domácí bezinkové víno a ono to potvora taky někdy pěkně pozlobilo. Co jí dalo práce, než umluvila Frantu, aby jí vymaloval koupelnu, pěkně na bílo. Ale dokázala to a teď si pěkně spokojně přehlížela tu čistou místnost. Tak, teď si zavařím to bezinkové víno a dám ho sem na tu dlaždičkovou podlahu schladnout. Tak si Jarča usmyslela, taky udělala, večer byla sice unavená jako horník, ale šťastná, že to stihla. V noci je probudili rány jako z děla. Pro pána krále, co se děje, vždyť válka už skončila před 25 lety. Vyskákali z postelí a rovnou do koupelny. A tam bylo to nadělení. Víno bouchalo z lahví a ohazovalo krásně bílé stěny narudlými šmouhanci. Jarča spláskla ruce, no nezbývalo, než to uklidit a znovu vybílit. Kdyby věděli, že za pár let bude moderní styl malování, fládrování, který připomíná barevné flekance na stěně, nechali by to tak a ještě mohli mít koupelnu ukazovat jako poslední výkřik módy. Když se tak dneska občas pohlížím po nějakých těch antidepresivech a kýho čerta hledám, co by mi pomohlo zvládat obtížné situace, jako první pomoc mám po ruce barevnou fotografii, ze které se na mě směje babča Jarča. A jako by mi povídala, to si holt děvenko, musíš umět na to trápení najít svoje fígle. A má pravdu, vždyť ona to taky nebyla žádná legrace. Děda Fanda byl takový vzteklon, že papiňák je hotová hračka. Měli 2 děti, Janu a Mírka, jak se tehdy říkávalo. Výchovné metody měl Fanda opravdu své rázné. Přísnost jako v uherských kasárnách. Jednou dokonce Janě vlepil za 2 z matematiky takový pohlavek, že se málem ocitla hlavou v nedělní polévce. Ale jinak měl Fanda moc dobré srdce. Vždy po květné neděli vzal svazeček posvěcených kočiček a šel ho položit na pole, co se táhla za Rozvodnou. To pro boží požehnání, pro dostatek úrody. Neřešil v tu chvíli, že ta pole patřila státu, že je komunisti ukradli. Dostatek úrody je vážná věc i v těžkých dobách. A králíky, angoráky, ty měl teda vystavený. Vyhrával i nějaké ty soutěže. Jarču to jeho králíkaření zlobilo, protože králíka na smetaně nenáviděla. Ale nakonec s ním vždycky starostlivě sušila seno a otavy. Přeci pro Fandu, pro králíky. Malý sekretář v pokoji skrýval několik tajemství a především docela zapeklitou hru. Ovčinec. Když už jsme Jarče lezli i po hlavě a nepomáhlo ani ježdění na látkovém běhounu, což se táhlo od pokoje k ložnici, hra, která byla mimochodem velmi přísně zakázána a vyhrál ten, koho Jarča nenachytala, vytáhla Jarča pomstu největší. Ovčinec. Byla v něm naprostý přeborník, všechny tahy sice krátce důrazně promýšlela, ale hrála lehce a výhra byla vždy na její straně. Mezitím, co jsme se úporně trápili nad tím, jak ji porazíme, stihla uvařit voňavou bramboračku, zapošit sukni, střihnout na krajkovou blůzu paní Navrátilové, natočit novou cívku nití a ještě se nám smála. Kdy jí to tedy nadáme? Bylo to k vzteku. Léta ubíhala, Jarča se s Frantou přestěhovala do vilky, kterou si své pomocí postavili. Práce neubývalo,
ale přibyly dokonce parádní zabíjačky, kde královal řezník pan Hřídel. Kromě pořádné dřiny, to byl vždycky den plný vonavých jaterniček, prejtů, polívky, ovaru s jablkovým křenem. A kdo už byl při jedení masa, ke kafíčku stála na míse vždy připravená načechraná bábovka, Mřížka Jda. A té legrace, těch hovorů okolo všeho možného lidského, toho smíchu. Tak kdo bude vyprat ty střeva? Porád byste povídali a já musím všechno dělat sama. Zlobila se na nás Jarča. Byla metr a generál. Inu jako každá správná jeho česká babička. Ale babi, nepovídej, vždyť si ty střeva strčila do pračky a perou se sami. Smáli jsme se a mezi tím krájeli cibuli a špejlovali jitrničky. A kdy mi sem dáte ty děti na prázdniny? Už brzo, babi, ale poradíš si s nima, vždyť jsou to draci. I jen se nestarej, holčičko. Mám zbraň, co je úplně položím na lopatky. A když se dneska zeptám svých dospělých dcerušek, jaká je jejich největší vzpomínka na babču Jarču, zborově mi odpovídají. No přeci, jak s náma hrála ten ovčinec. Já bych tedy tak nějak, pokud bude vaším přáním pokračovat ve čtení, můžeme pokračovat ve čtení, jinak bychom mohli takovéto oficiální uzavřít a pokud se vám tady sedí dobře a pokud by i ostatní s námi rádi poseděli a pan Ondrášek by nám tomu hrál, myslím, na stole je přeci jenom něco k zakousnutí, pití také, takže já bych ten příjemný čas nechtěla nějak krátit. Pokud se nám tady dobře sedí, já si myslím, že to čtení bylo velice
pěkné, že to bylo takové ze života a dobře se to poslouchalo. A já tedy tu knížku koupím pro knihovnu, takže pokud budete chtít si knížku potom vypůjčit, tak si ji budete moci v knihovně půjčit. Ty knížky, které jsou jenom na internetu, domluvíme se, kde se to dá najít a bylo by možné také to přečíst si tedy i v knihovně, protože v knihovně je veřejně přístupný internet. Takže ještě jednou bych vám chtěla opravdu poděkovat. Děkuji vám všem, že jste to vydrželi. Já si myslím, že to vydrželi. Děkuji moc, děkuji si ani nezasloužil. Děkuji za zahrádky. Děkuji. No, aspoň to někomu vyrostlo, vám to vyrostlo, takže toho si cením. Toho si cením. Děkuji. Ne, ty jsou loni kupovaný čevelice. Letos vychvěl.